člověku totálně pokletou hlavu. Ale ty stejně jako všechny ostatní. Myslej si, že jejich posláním je změnit nás. I když sami všechno zvorají. Nejdřív se sexy pohodějí, aby tě upoutali, ale pak jednu sleduješ z baru a ona pak vytáhne soudní zákaz. Tomáš? Co je? Jsi v pohodě, vidíš čudně? Jsem v pohodě. Ok. Drží tě pocony dál od tvých kámošů. Víš, co je nejlepší na kouření? Těch pár minut ticha. No dobré, co se děje? Nevím, já že jsi jiná jako předtím. Jiná? Že jsem se změnila? No tak nevím, je to jiné, ale v principe lepší. O čem to hovoríš? No, o intimitě mezi námi. Myslíš posteli? Ano. Předvádět naši práci rektorovi univerzity. A vy, mně se to s tebou velmi páčí. Čaj mě, ale že je to jiné, jako předtím, jako by si byla... Byla sexuálně zrelšia. Ano, jako by si byla sexuálně zrelšia. To je kvůli Ricardovi. Kto je Ricardo? Taký jeden Talian, zoznámila som sa s ním minulú zimu. A mal veľmi bujnú fantáziu, takže som sa toho veľa naučila. Aha. Ale nie, nič si z toho nerob. Bol to len sex, nič viac. Boli sme stále len v posteli a nič iné sme nerobili. 3 mesiace sme skúšali rôzne sexuálne fantázie a to je celé. Medzi nami sa nič nezmenilo. Vážime si jeden druhého. Nie je to čisto animálne. To láska. Obejdeme normálne stádia vývoje a rovnou vytvoríme vzrostlý dospielý kód. Láska, na čo myslíš? Že by som chcel byť Talian.